Noc s Andersenem je jednou z akcí, kterou české knihovny svádí v konkurenci populárnějších médií Boj o zájem dětí a dětské čtenářství. Jednou z cest, jak přivést děti ke knihám, je ukázat jim, že čtení je veliké dobrodružství. Z této myšlenky vycházely i Hana Hanáčková a Mirka Čápová při přípravě první noci s Andersenem, která proběhla v roce 2000 v Uhersko-Hradišťské knihovně. Letos, na počátku dubna, proběhl již 16. ročník a místní akce nabrala mezinárodní rozměry. Konala se v Čechách, na Moravě, Slovensku, Polsku, Ukrajině a na dalších 30 místech po celém světě. Děti spaly v knihovnách, školách, dětských domovech, u hasičů, salesiánů, v divadlech, v zoo a podobně. Akci k rozvoji dětského čtenářství pořádá Klub dětských knihoven Svazu knihovníků a informačních pracovníků České republiky s podporou Ministerstva kultury a pak samozřejmě jednotlivé lokální instituce. Celkově nocovalo 95 824 dětí a dospělých na 1633 místech. Jedním z nich byla i Milovická knihovna. Malí čtenáři pracovali s knihou Expedice z Pohlednice, jejichž vydavatel byl jedním z patronů letošního ročníku. Pro rozhýbání těla a prokrvení mozku si děti také zahráli několik her, nechyběla ani přednáška od hasičů. Zachraňují teda lidi a pomáhají při evakuaci. Po poslechu Malé mořské víly si sami vyrobili podmořský svět. Stříhali motivy z barevného papíru, barvili a lepili mušle, koláž domalovávali temperami, vodovkami nebo pastelkami, zkrátka popustili úzdu své fantazie. A před usnutím si děti ještě zahráli bojovou hru. S baterkami vyrazili na lov písmenek, z nichž potom složili jméno zakladatele knihtisku. A co je nejdůležitější, nezapomnělo se na pohádky. A to je moc dobře. Řečeno slovy Zdeňka Svěráka, všechny děti potřebují pohádky. Pohádky jsou vláhou pro dětskou duši.